I přes nepřízeň počasí, i když letos jináčí než každoročně, se opět koná silvestrovský běh Havlovicemi. Mlhavé počasí, mrholení a teplota nad nulou. To byly běžecké podmínky pro 48. ročník silvestrovského běhu Havlovicemi. Po roční odmlce se opět vrátil a těšil se značné účasti. Stejně tak zmiňuje v rozhovoru hlavní pořadatel Karel Šklíba. Počasí je docela takový běžecký a když je takovýhle počasí, tak je vždycky i velký zájem závodníků, takže jsme dneska zase měli takový rekordní počty ve všech kategoriích. Součástí posledního dopoledne v Havlovicích roku 2021 byly i dětské závody. Kategorie od předškolních dětí až po juniory. Nechyběl ani závod kategorie Buď fit. V loňském roce opět tradičně? No tak už to věříme, že už to bude dobrý a že už to bude vždycky tradičně a že tu padesátku brzo dokonáme. No. Odbytím 11. hodiny odstartoval hlavní závod trati dlouhou přes 6 kilometrů. Ten je zároveň druhým závodem zimní běžecké ligy, kterou na Opicku pořádá tělovýchovná jednota Maratonsta. Poslední první místo v tomto roce si mohl zapsat vítěz silvestrovského běhu Pavel Jelen z BKN Náchod, kterému se tak zadařilo po proběhnutí cílové rovinky s časem 20 minut a 24 vteřin. Jaká je kondice po vánočních svátcích? Já jsem pomalu žádný svátky neměl, celou dobu jsem trénoval, chystám se na závody v Portugalsku v únoru, takže tohle je další trénink. Bylo to výborný. Tím, že tady byl Petr Pechek, tak nasadil tempo od začátku a já jsem to pak akorát stupňoval a snažil se ho porazit. A jak se běželo dalším účastníkům? Kondice špatná, moc neběhám, ale tenhle závod jsem nemohla vynechat. Jste spokojená? Dneska? Ku podivu dobrý. Chystají se do dalšího ročníku nějaké novinky? No, budou asi muset být nové tratě pro dospělé, protože se připravuje rekonstrukce mostu, takže připravíme závodní tratě po cyklostezkách, které se teďka budují. Příští rok tedy uvidíme, jak se nové tratě uchytí a zda budou aspoň tak oblíbené jako doposud. Honza Hošek, Televize JS.